Milí diváci, vítám vás u pořadu, ve kterém nebudu šířit galaktická moudra ani přemítat nad nesmrtelností Chrousta, ale brž pořadu, ve kterém se budu přehrabovat ve starém harampádí. A kterýže kousek to dneska bude, to za chvíli uvidíte. A v tomto videu se podíváme na výrobek z roku 1983, který je někde mezi kalkulačkou a osobním počítačem. Je to prostě takový osobní počítač do kapsy. Prodával se v takovéto fešné krabici a prodával se v prodejnách Tuzex. To znamená, že se nedal koupit za koruny, ale v tehdejším Československu jste museli být buď majitelem Tuzexového konta a dostávat od státu za svou práci takovéto odběrní poukázky, neboli Tuzexové poukázky, lidově řečené bony. No a nebo si jako já, obyčejný smrtelník, jste šli na černý trh a tam jste si takovouhle Tuzexovou poukázku koupili. V té době mě tato poukázka jednokorunová stála 5 korun. Takže si můžete snadno spočítat, až vám řeknu, kolik to stálo, kolik to bylo tehda v korunách. A nezapomínejte, že tehda bylo všecko zhruba 20x levnější než dnes. Já vám samozřejmě ukážu, jak to vypadá vevnitř, ukážu vám to v detailu, ale teď vám ještě řeknu něco k tomu, jak jsem se k této kalkulačce dostal. Jako student jsem samozřejmě toužil potom mít kalkulačku. Pak se objevila možnost koupit si programovatelnou kalkulačku, takže jsem šetřil, až se mi podařilo našetřit dost peněz na to, abych si ji mohl koupit. Stalo se tak v roce 1980. Abych nekecal, tak se podívám, 85. Tady na záručním listě je 6. dubna 1985, ale ono to není tak úplně pravda, protože já jsem tu kalkulačku koupil, nebo osobní počítač, nebo vlastně já nevím, jak to mám říkat. Běžel jsem s ní domů, hrál jsem si s ní a zjistil jsem, že si nepamatuje. Takže jsem běžel zpátky do Tuzexu, kde mi to vyměnili za tento kus. Tento kus fungoval strašně moc let. Teď, když jsem ho zapnul, tak jsem zjistil, že sice stále funguje, ale nepamatuje si. To znamená, také tam odešla rámka. Takže bohužel je to sice hezký, ale v podstatě úplně na nic. A ještě k tomu tedy, kolik to stálo. Kromě samotné kalkulačky jsem si ještě koupil paměťový modul, protože věřte, nevěřte, tento kalkulátor má pouhých 544 bajtů, ano, bajtů pro uživatele, čili můžete napsat program, který má 544 bajtů, to je zoufale málo. Tak jsem si přikoupil celý 1 kilobajt, 1024 bajtů navíc. Úžasné. A kolik to tedy stálo? Samotná kalkulačka, 560 bonů, paměťový modul 215 bonů. Jako další volitelné příslušenství se k této kalkulačce dala koupit takzvaná dukovací stanice, ta se připojovala tadyhle přes tenhle ten konektor. Dukovací stanice měla kabliky, které se zapojily do kazeťáku, pak jste mohli napsat program, savenout ho na kazetu a potom zpátky do počítače. Na to už jsem neměl peníze, takže jsem to nekoupil. Ostatně, já jsem to ani moc nepotřeboval, protože já jsem vždycky, když jsem napsal program, tak on tam zůstal, dokud jsem ho nepřepsal jiným, takže v podstatě, já když jsem si tam dělal nějaký příklady z energetiky nebo ze strojenské technologie, tak vlastně mi tam fungovaly tak dlouho, dokud jsem nepotřeboval, pak jsem napsal něco jiného, tam to jsem smazal, že jo. Takže ta kazeta mi vlastně jakoby ani jako úložiště nechyběla. Jako další volitelné příslušenství se dala koupit termotiskárna, také se připojovala přes toto rozhraní a ta používala takový ten úzký tenunký papírek, který znáte z krámu, z účtenky, když vám vyjede pokladní vlastně takový ten papírek, který po čase vybledná, nic na něm není, tak ano, přesně to samé se dalo dokoupit i k tomuto osobnímu počítači. Ale dost okecávání, teď si ukážeme kalkulátor v detailu. Tak se vrhneme na ty detaily. Tak.
uvnitř krabice samozřejmě tyhle ty záruční list a paragony nepatří, stejně jako tento papírek s možností nebo respektive s adresou servisu, který případně by teda řešil opravy. Co tam patří, je samozřejmě tohleto pouzdro, které, jak můžete vidět, už leco zpamatuje, protože tu kalkulačku jsem většině nosil sebou a nedal jsem ji prakticky z ruky. Nicméně my si to tady vystavíme takhle hezky pěkně bez pouzdra, tak aby to bylo dobře vidět. A tadyhle potom je tedy manuál, není samozřejmě jediný. Jednak je tady nějaký instruction manuál a potom vlastně učebnice, jak se používá BASIC. Byl k tomu ještě manuál v češtině, ten jsem neprozřetelně zapůjčil a bohužel už jsem ji nikdy nevrátil zpátky. Takže platí známé přísloví, pokud chceš o něco přijít, tak to někomu půjč. V manuálech je to takové, vidíte, obrázkové, je tam vysvětleno jednak, jak se vůbec ten jazyk používá, tak potom jsou tady vlastně příklady jakoby z praxe. Já když jsem to studoval jako student, tak mi to přišlo všechno hrozně úchylný, protože to byly příklady spíš nějaký obchodního charakteru. Zatímco já jsem byl energetik, takže pro mě to moc použitelný nebylo, ale já jsem si poradil samozřejmě. Příklady z energetiky jsem převáděl do BASICu poměrně jednoduše, protože šlo v podstatě jenom o sled vzorečků, které se ručně počítaly buď na logáru nebo na kalkulačce po sobě v určitém sledu. Takže udělat stejný program v BASICu bylo hrozně jednoduchý. Navíc ještě tam se nevětvilo. Tady vidíte, že BASIC samozřejmě má if then. Když děláte příklad, který má x vzorečku za sebou, tak nepotřebujete větvit, prostě jdete od začátku do konce. Takže bylo to hrozně jednoduché na používání a strašně rád jsem to používal. Tady je teda ten memory pack. Vidíte, je to takováhle malinká krabička a uvnitř je překvapivě jiná krabička, je tedy prázdná, protože samozřejmě paměťový modul je v kalkulátoru a je zde ještě kromě 215 bodů cenovky takovýto papír, mnohojazyčný návod na použití modulu, samozřejmě v češtině tam není ani slovo a tadyhle ta pasáž je v angličtině. V zásadě tam není nic důležitého, co by se nedalo pochopit nebo na co by musel být takhle dlouhý návod, ale prostě je to tak. Ke kalkulátoru bych řekl ještě tolik, že tedy má procesor, který běží na frekvenci 455 kHz, tedy kilo, nikoli mega, nikoli giga, to znamená 0,5 MHz, řekněme. Dále obsahuje 1 kB interní RAM, ale pro uživatele je k dispozici o něch zmiňovaných 544 bajtů, čili zhruba polovina. Doplněním 1 kB modulu se počet bajtů pro uživatele zvýší na 1568, jak nejspíš nevidíte tady na tom displeji, takže já vám to potom ukážu v detailu na fotografii. Kalkulátor má z boku regulátor kontrastu, protože obsahuje LCD černobílý displej, který má stejné vlastnosti jako všechny ostatní LCD displeje, to znamená, je dobře vidět jenom z určitého úhlu a tímto regulátorem si můžete nastavit kontrast displeje tak, aby korespondoval s tím úhlem, pod jakým na kalkulátor koukáte. Kalkulátor je napájen dvěmi klasickými knoflíkovými bateriemi CR2032, které znáte i z jiných přístrojů. Tady na zadní straně se ještě nachází reset, který vyresetuje kalkulátor do vlastně továrního nastavení, to znamená smaže komplet celou paměť, všechny programy,
vynuluje všechny proměnné. Je to škoda, že kalkulátor už nefunguje, že má vadnou tu ramku, protože takhle už to mám opravdu jenom na ozdobu. Když si člověk uvědomí, že tedy zaplatil nějakých skoro 4000 korun československých tehda, což byly, řekněme, 3 výplaty dělníka v továrně, které jsem já nebral, protože jsem byl student, takže jsem si na to musel vydělat různými brigádami, ať už chmelovými nebo jinými, případně nějakými melouchy, kdy jsem opravoval třeba elektroniku nebo tak. Takže docela, jako musel jsem si na to našetřit, samozřejmě trvalo to nějaký čas a tu paměť jsem si taky nekoupil hned, protože prostě v té chvíli jsem se vydal vlastně z peněz, když jsem koupil ten kalkulátor a na paměť jsem zase musel šetřit nějakou dobu, protože velice rychle se ukázalo, že těch 544 bajtů je opravdu zoufale málo. Ono to teda 1,5 kilobajtu není o moc lepší, ale na druhou stranu přece jenom je to třikrát tolik, a takže s tím už se pak dalo jako v uvozovkách pracovat. Pochopitelně, že souběžně s tím, že jsem chtěl kalkulátor, tak jsem chtěl samozřejmě i domácí počítač, ale nemohl jsem si pořídit obojí současně. Ten domácí počítač pro mě měl menší prioritu, protože ho nebylo možné nosit sebou do školy. On sice je malý, kompaktní, ale potřebujete k němu ještě napájecí zdroj na 220 V a televizor, což ten zdroj by se ještě tak nějak dál, ale tu televizi opravdu už sebou do školy tát nebudete, nehledě k tomu, že ve třídě prostě nebyla ani zásuvka. A samozřejmě by mi to neprošlo, kdybych měl na stole nějakou televizi s počítačem. Takže kalkulátor byl jasná volba. Ještě bych řekl, že kromě tohoto Casia se v Tuzexu dal koupit Sharp kalkulátor, který byl lepší, byl dražší a v podstatě jsem se ho nekoupil jenom proto, že než bych na něj našetřil, než bych na něj vydělal, tak už bych nebyl student. Takže pro mě byl sice zajímavý tato šarpka, tento kalkulátor, ale nenašetřil bych na něj a rodiče mi na něj samozřejmě nechtěli přispět takovou částku, abych se ho mohl koupit tedy ještě než dostuduji. Ono je potřeba si uvědomit, že je to stejné, jako kdybych chtěl po rodičích dneska třeba 100 000 korun. Prostě nebyly to rozhodně žádný malý peníze v té době. A tady si můžeme porovnat velikost toho osobního 8-bitového počítače, který jsem si nakonec také koupil, s kalkulátorem Casio. No, vidíte, že tedy i ten 8-bitový počítač je kompaktních rozměrů, takže bych ho mohl bývale byle nosit sebou, ale spolu se zdrojem, televizí a kazeťákem, protože samozřejmě nebylo jak ukládat programy než na kazety, a ten 8-bitový počítač po vypnutí elektřiny programy zapomněl. Zatímco to Casio prostě tu paměť drží, to zná, že i když ten program je v rámce, tak ty litiové baterie dodávají stále energii a ta paměť má tak malou spotřebu, že vlastně to nijak nevadí, ty baterie mi tam vydržely, já nevím, rok, než se vybily. A to by bylo vše z historie tohoto kalkulátoru, který mi sloužil od toho roku 1985, přinejmenším do roku 2000, než jsem ho definitivně odložil. A to už je pro dnešek z tohoto dílu opravdu vše. Já doufám, že se vám video líbilo a že se uvidíme někdy příště u videa na podobné téma. Naschledanou a mějte se krásně!